いことがある。Pauza. Ale chtěl bych to moment vejít, ne? Stoupnout si ještě do té druhé, ale. Ještě by to chtěl jedno, no. Ty tam máš? Tohle mám, ty vaku. No, ti to říkáme furt. A tam máš to, ne? Na ten stranu si stoupnout. Prosím tě, potřeba bych ještě nějaký poradce sehnat, ale mám málo. Jo, no, tady je. Já mám tady pět, to ti nestačí. Nebo jednu vešte. A tady spadnou, vole, tak na vás přijde kratice, vole, bunde. Ale tu jsme vyšli ty, vole, tak aby spadal. Ale já spadne, že vole, nejde.